Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večera. Filmovou pohádku o čaroději druhé kategorie. Drama o žertu, který nakonec způsobí tragédii. Nebo film inspirovaný skutečným příběhem z období okupace. Rumburak, Kto si bez viny, nebo Hra o život. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.